Dejme si druhý díl toho, jak přinést hru z driving range na hřiště. Dneska to bude možná zase trošičku delší, protože to bude chtít hodně povídání, ale tak, aby vám teda ta hra fungovala, tak rozhodně doporučuji jednu knížku, která se tady objevila už asi před 30 lety nebo 25 lety. Já si nejsem jistá, jestli vůbec ještě jde sehnat, ale jmenuje se to 20vteřinový švih. Napsal to nějaký TJ Thomasy, což je americký sportovní psycholog, profesionální golfista a opravdu to je vynikající knížka. Dneska si v podstatě zkusíme shrnout to, co on tam říká. Mně se to hrozně líbí, já s tím, myslím si, dost jako souhlasím. Mám to natrénovaný, mně to báječně funguje, třeba to bude fungovat i vám. V podstatě těch 20 vteřin samozřejmě nejde o to, abychom jako prováděli ten švih 20 vteřin, ale je to víceméně 20 vteřin od toho, když teda mám míček, tak od té doby, co se poprvé jakoby kouknu vůbec na cíl, tak až do chvíle, než teda prošvihnu, míček dopadne, tak teoreticky to je těch 20 vteřin. No. A to bude potřeba, abyste si natrénovali na driving range, abyste uměli správně přemýšlet na tom hřišti a dělali ze správného důvodu cvičný švih a tak dále. Jo, čili vůbec první bod je, obecně samozřejmě my jsme vizuální tvorové, jo? Čili my reagujeme na to, co vidíme, samozřejmě slyšíme, cítíme a tak dále, ale prostě na golfu je to hlavně taky to, co vidíme. Jo? Čili vždycky, když první bod je, když přijdete, tak i na cvičné louce, na driving range, si zaprvé doporučuji dávat mířící tyčky, ty tady teďka nemáme, ale to nevadí, ale prostě jednou za 3 až 5 míčků, prostě jít dozadu, kouknout se, kam chci mířit. Jo. Mně to, dejme tomu, míří někam na pravou hranu té 75. Jo. Takže jdu a vůbec první je, že se postavím a teďka dávám informaci tomu mozku, co všechno tam je. Jo, čili snažím se zaměřit si, jakoby, že budu mířit teda na tu 75. A teď si najdeme bod, no, kdy samozřejmě jeden bod bude zhruba 20 cm za míčkem, zhruba metr před míčkem, pak dejme tomu ta hrana té 75, co tam je, ta trampolína, a pak dejme tomu, tam je takovej druhý kopeček hlíny. Jo, řekněme, já doufám, že ho vidíte, já vám to tam dám do kolečka, kam mířím. Takže to bude můj cíl. A teďka vlastně ten krok je, že když se postavím dozadu, tak teďka si projedu očima přesně celou tu dráhu pomyslnou, tady od toho bodu, až teda k tomu kopečku té hlíny. A snažím se si zapamatovat ten kopeček hlíny tak, že si založím na cvičný švih a snažím se udělat dokonalej cvičný švih. A už v tom cvičném švihu, když udělám ten cvičný švih, tak opět koukám a vlastně jenom si fotím v obrázek, protože hlava funguje na obrázcích a vlastně i to, co vidíte, je v podstatě jako film, který obsahuje prostě řekněme x desítek obrázků v jedné vteřině za sebou. Takže ve chvíli, kdy tam vidíte teda ten kopeček, druhý zprava, jo, ty hlíny, tak vlastně já si ho vyfotím a teďka si nechám obrázek té hlíny, to je jedno, může tam být strom, může tam být věž, může tam být komín, může tam být cokoliv, samozřejmě. No, ale tak prostě to se snažím si jakoby v té hlavě uchovat a snažím se, aby ten mozek věděl, že na ten cíl tam budeme hrát, protože vem to přirozeně. Když si vemu míček a budu ho chtít, dejme tomu, hodit na tu 75, já tam samozřejmě nedohodím, ale kdyby to bylo 20 metrů přede mnou a budu mít v ruce míček a budu se ho snažit hodit, tak si vemte, že vlastně se soustředíte na ten bod, kam to chcete hodit a je vám v podstatě jedno, jestli je vpravo les, nebo jestli je tam voda, nebo protože to vás jakoby v tu chvíli nezajímá, ale zajímá vás to, že vy máte ten fokus takzvaný, jo, že vlastně ten cíl a
snažíte se zaměřit na to místo, kam ten míček má dopadnout. Stejně tak se budeme snažit a vlastně neustále vidět ten bod hezky před sebou a zároveň v hlavě. Takže ve chvíli, kdy já si zakládám za míček, tak při tom švihu už myslím jenom na to, že si naposledy zkontroluju teda tu druhou hliněnou kupičku, hraju po celou dobu, mám v hlavě jenom tu kupičku a dodělávám šampiona, jak on tomu říká, čili ten postoj v tom finiši, v tom úplném konci toho švihu a snažím se ho držet do té doby, než ten míček dopadne. Jo, čili to jsou první vlastně kroky, dejme tomu 2. Jo, čili jeden je to, že teda zaměřím přesně, druhý je, že si musím pamatovat, aby ta hlava věděla, ne, že vpravo je voda a vlevo je les, jo, nebo tady opačně, to už je úplně jedno. Jo, protože tím vy dáte tomu mozku impuls v tom, že mozek neumí ne. Jo. Mozek umí rozeznat jenom informaci, kdy ano, les, ale i když vy si řeknete, nesmím to hrát do lesa, tak podvědomí neumí rozeznat do lesa ne, nebo do lesa ano, jo? Jenom les. Takže v podstatě udělá všechno pro to, abyste to do toho lesa zahráli. Takže v podstatě stejný princip, jenom nebudeme myslet na ten les, ale budeme myslet na ten druhý kopeček té hlíny. Tak teďka, když už jsme si zaměřili, jo, a teď jsme si vysvětlili, jak teda potřebuju vidět ten cíl, tak si dáme význam cvičného švihu. Jo, cvičný švih je strašně důležitý, v podstatě zjednodušeně řečeno. Vždycky se říká, že tu druhou ránu umí každý blbec. Jo, nebo aspoň tak, jako to častokrát slyším. V podstatě je to pravda, slyším to celý život. Hrajte tu druhou ránu. Jo, zapomeňte na to, že cvičný švih je od toho, abyste trefili trávu, jo, nebo tam prostě zkoušeli nějakou technickou věc, kterou vám říkal trenér minulý týden a tak dále. Jo, cvičný švih je, že vlastně potřebuju ho dělat téměř jako v tom místě, kde je ten míček, čili i na odpališti. Nedělejte samozřejmě na odpališti řízky, ale i kdybych byl takhle ve vzduchu, udělám dokonalej cvičný švih. Teď se budu snažit vnímat prostě ten pohyb tak, že téměř nepoznám rozdíl, jestli ten míček trefu nebo ne. A udělám i dokonalej cvičný švih, finish, jo, s tím, že ten finish, jo, toho šampiona, mně se to hrozně líbí. Jo. Já používám prostě vždycky, že tam musí být šampion. Mně se to líbí, budeme tomu od teďka říkat tomu úplnému konci švihu, že jsem šampionovi. Jo, čili pozice šampiona, jo, je strašně důležitá, protože tam chcete dojít. To všechno ostatní předtím máte natrénovaný a kde vy chcete skončit. Stejně tak, jako když jedete autem do Prahy nebo do Brna, tak chcete skončit v Praze a v Brně. Jo? Nechcete šlápnout na plyn jenom do půlky cesty a pak jako čekat, jestli to tam dojede samozřejmě. Jo? Čili do toho šampiona vždycky a končím až šampionovi a tady tu pozici si zapamatuju. Jo? A teďka vlastně ten dokonalý cvičný švih už byla jedna rána, přistoupím k míči a teď jediný, na co myslím, je to, že mám v hlavě obrázek. I kdyby vám to zatím nešlo, tak zavřete si oči, představte si, že teda mám tam ten obrázek té kupičky, té hlíny, nebo toho stromu, nebo čehokoliv, co tam máte vy. A teďka myslím teda na tu kupičku a chci skončit v pozici šampiona. A teďka je důležitý, že vlastně, když to odehraju, tato rána byla špatná. A teďka jak překonat to, abyste nemysleli na tuhle tu špatnou ránu při další ráně. Vy si ji potřebujete zařadit do takzvaného žebříčku svých ran, kdy, dejme tomu, dáte super ránu, kterou si pamatujete, tak ta bude vysoko. A teďka pro mě, z těch všech rán, který já jsem kdy dal, prostě který si pamatuju, tak tohle byla špatná rána. Takže si ji zařadím, tady je nejvíc, tady je nejmíň, takže si ji zařadím prostě někam do šuplíčku. Šuplíček zavřu,
a prostě ta rána je vyhodnocená a tím to skončilo. A na další jamce, při dalším úderu, to je jedno jestli na jamce, ale při dalším úderu a v podstatě úplně stejně postupujte na driving range. A dělejte přesně na driving range to, co potom budete dělat na hřišti. No? A teď už je mi to jedno. Jo? Ta rána už byla zařazená do nějakého žebříčku, jo? A tím to pro mě skončilo. A teď vlastně jedu zase znova a vlastně tím, že budu postupovat přesně s těma jednoduchýma jakoby relativně bodama, tak docílím toho, že se naučíte vlastně o tom golfu nepřemýšlet. Jak se říká, mě vadí mozek, ale mozek musíte používat, nejde prostě hrát bez mozku, jo, ale musíte ten mozek vlastně nechat pracovat tak, jak pracuje počítač. Jo. Vy mu tady tímhle s tím, co jsme si teďka řekli, zadáváte nějaký program a ten program by teoreticky měl dělat furt to stejný. A vy budete jenom mačkat Enter, čili vy zmáčknete Enter, spustíte ten program, ten se nějak něco se doděje, vy došvihnete. Tím, že si vyhodnotíte tu ránu, tak zmáčknete Escape, nebo ten program prostě jednoduše doběhne a tím to zhaslo. Jo? A pak nebudete muset na to myslet a místo vědomí budete používat podvědomí a stačí, když se budete opravdu soustředit tam. Já věřím tomu, že to tam prostě poletí. Není jiná možnost, protože ten program prostě umí to zahrát bez mýho přičinění, stejně tak jako na počítači zmáčknete Enter a něco se začne dít, protože ten program je na to nastavený, tak stejně tak se bude dít i to na tom hřišti, anebo při té ráně. Jo? A abychom si to zopakovali, takže v rychlosti. Nejdřív pořádně zaměříme, vymyslíme ty pomyslné body, zvolíme si teda, dejme tomu, já to teďka udělám tak, že budeme hrát přes 75 a chci hrát do té mezery tamhle, co tam je mezi těma stromama, já doufám, že to vidíte. A to si vyfotím, přistoupím, zkontroluji si držení, postavím se, teď dokonalej cvičný švih, držím šampiona, ujišťuji se, kde chci skončit při normálním švihu, pořád se zaměřuju, koukám se na tu díru mezi těma stromama, na kterou chci mířit. Teď, tady podle těch bodů pomyslných na té pomyslné cílové linii založím hůl, rozkračuju se. Teďka vidím pořád v hlavě tu díru v těch stromech. Hraju s tím, že mám pořád v hlavě tu díru v těch stromech, nic jiného, jenom tu díru v těch, jo, když si představte, že tady budete mít vyfocený obrázek, tak si dívám a chci dokončit šampiona, držím šampiona, nakonec ránu vyhodnotím, zařadím do žebříčku, končím. A teď si ověříme, jestli schválně to teda zahraju na tu díru mezi těma stromama, jestli nám to bude fungovat. No, to by celkem šlo. Jo? Nebylo to třeba úplně dokonalý, ale když tohleto se naučíte, dejte pozor, bude vám to trvat pár měsíců, než opravdu tohleto bude dokonalý, tak vám to chvilku bude trvat. Uvidíte, že se naučíte přenést tu hru hezky na to hřiště, dokážete takzvaně vypnout mozek a budete ten váš fokus, když to řekneme takhle hezky česky, tak bude na ten cíl, nebude na to, jestli tam je voda nebo les nebo cokoliv jiného. Doporučuji určitě přečíst si tu knížku, má to asi 200 stran, je to opravdu jako na to, že si na půl hodinky sednete na hodinku, přečtete si to, přečtěte si ji víckrát, pokud ji seženete, nebo když tak si od někoho půjčte. Je opravdu skvělá
a v podstatě tímhle s tím dokážete ze sebe vymáčknout to nejlepší, aniž byste měnili švih a tak dále. Jo, prostě dokážete ze sebe nějakým způsobem dostat vůbec jakoby ten nejlepší švih na tom hřišti. Musíte se to naučit na driving range, pak se to snažit praktikovat na hřišti. Uvidíte, že za nějakých pár týdnů, měsíců prostě báječně to funguje. Já doufám, že tohleto dlouhý video se vám líbilo, že nějak trošičku ten koncept téhletý přípravy vlastně na tu hru jste pochopili. Já doufám, že vám to zlepší hru. Budu se těšit buď to na YouTube nebo na nikolegolf.cz a přeju vám krásnou hru.